Takže čau lidi, tady Freddy z kanálu Freddy TV a jsme tu u dalšího dílu hry Smashing 4. A vrhneme se teda zrovna na další fajty. Jako s tím kostlivcem to není špatný, protože on vydrží ještě díl po své smrti. Ale nevím, uvidím, no. Chtělo by to vyzkoušet tak, aby se mi pak obnovil. Což je trošku problémový, protože po něm hned jdou, že? A pak je lehký Sweymon, když má jenom 1,90 HP. Tenhle se mi celkem povedl, no. A stejně, ten faraon, no, do prdele. No, tak jsem těžce v háji. Tady jsem těžce v háji. Toto nedám a nikdy by nevím co. To nedám. To je bez šance. To je těžce bez šance. On má healera, takže já jsem tak dá se říct těžce v háji. Dobrý, už nemá healera. A to byl double kill. Hezky. No, že mám všechny s málo hápkama, že? To by mi teď musel sundat kostlivce, no tak ti dva jsou v prdeli a kostlivec to sám neutáhne, že? Takže to mám prohrany. To už je nahned. Tak to je smutný, no tak dáme si další boj. Tady bych to zase viděl tak na ty tři boje. A pak asi ještě jednu epizodu a dali bychom Hearthstone. No. No. Ten Hearthstone, ten, jak jsem to začal teď hrát, tak ten mě celkem chytl. Sice je to karetní hra, ale tak nevypadá to zas tak zle. Čekal jsem, že karetní hra, z karetní her mě bude bavit tak maximálně Gwent. Ale jako dá se to, není to zas tak hrozný. Čekal jsem, že to bude úplná blbost. A co jsem se tak díval, tak třeba na YouTube není moc takhle lidí, kteří hrajou mobilní hry. To spíš víc... Jenom natáčí mobilem, ale mobilní hry takhle přímo nehrajou. Nevím proč, jako ty mobilní hry nejsou zase tak zlý. Jako není to úplně takový to eňoňuňu jako hrát počítačové hry. Ale dá se to, jako dle mého názoru. Není.
není to zas tak hrozný. Očištěnce v háji. Ježíš, zas ten Snap, tu však ho mám vypnutý. Tak ti už jsou hodně low s hápkama. Když mi teď sundá kostiu, tak on se může pak ještě obnovit, takže úplná pohodka. Double kill. Krása, tak tohle to se mi povedlo. No a tím pádem dáme ještě teď jeden fight. Pak dáme ještě jednu tu epizodku a dáme Hearthstone. Teď budu zase vydávat videa častěji, takže, protože už bude víc času. Nebude to tak hektický, jak doteď. Že teď toho na mě bylo celkem poslední dobou moc. Co se týkalo školy, práce, teď ještě zdravotní stav se mi zhoršil, musel jsem chodit na rehabky. A možná ještě zas budu, protože to není ještě nejlepší s těma zádama. Ale tak uvidíme, co bude. No, ale tady ten fight bych teda mohl vyhrát. Co to má? Piselini Combat. To je celé. No. Jako nechci být nějak kritický, ale to je celkem. Zavřít už ten SnapTube, nechci, ať mi to tam furt skáče. Ten SnapTube asi zruším úplně. Proč ještě toho goblina nedrbl, však tam stojí hned vedle něho těma medikama. Hej, tak to je. Nádhera. Teď je na řadě kostlivec, takže... Kill, kill, kill. Double kill, výborně. Šamanal má s 19 hápkama, no tak to je celkem. No, ten má hodně málo, ten jde tak na ranu. Ten bude na ranu. A zase double kill, pecka, dva double killy. To jde. Vzácný orb, hezký. Otevřeme si tady krystalky. 193 zlata, jeden drahokam, 12x berserk, 15x naga, 2x a 3x kouzelník. Nový hrdina. Tady máme nového hrdinu. Tak ho vylepšíme. Naga, tu bych mohl vylepšit, ne?
No, co ještě tady, to ten, tak ten už najde, no. Nevadí, no, tak tím pádem já bych to teda ještě ukončil. A uvidíme se u další epizody. Takže čau, čau lidi.